Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak vznikla pomůcka, se kterou jedu svůj nejoblíbenější cvik, který že to je. Tahle ušatá koule je už notoricky známá úplně všude. Pojďme se ale podívat trochu víc do hloubky, jak se liší klasický fitness hruzo kettle od normálního celokovu, jak se liší hardstyle kettle od závodního ketlu a co je kettlebell sport, jaká z variant je nejvíc mainstreamová u těch kettlebellů, co je naopak nejvíc primal fitness a tak dál a tak dál. A k historii snad jenom letem světem, pak se podíváme teda na to, proč to kope. Zjistíme, jak to pomůže hobíkům, fighterům, lifterům a úplně na závěr nějakou tu osobní zkušenost. Historie. Rusové ještě za cara pořádali velký trhy. Jo, obilí a jiný věci se tam vážily na velký i malý kila do pytlů. A na váhy se logicky muselo dávat nějaký závaží, jo, aby se to dokázalo právě odvážit. A z dlouhých chvíle trhovci závodili, kdo dohodí těmahle závažíma dál a jak velkýma a podobně. E, velice rychle se nám z toho vyvíjí swing, přichází se na to, že to závaží jen s drobnou úpravou je vlastně sportovní pomůcka, vzniká kult. Přes sovětský Rusko už je Kytl silová pomůcka, na kterou se nedá dopustit a na západ se to dostává koncem devadesátek a i když hodně lidí tvrdí, že je to díky Pavlu Saculinovi, jsou i názory, že skutečně tím prvním byl Valerij Federenko. A tady nám vzniká ten spor mezi tím Hardstyle Ketlem jako přístupem 1 a Girevoj Sportem jako přístupem 2. On nejznatelnější rozdíl v těch ketlech samotných je ucho a objem koule. Hardstyle Ketl má ucho pěkně šišatý jako lichoběžník a koule roste společně s jako váha s objemem. Jo? A takže čím větší je vlastně ta váha zvedaná, tím větší je potom ta koule, pod tím uchem. U greve Sport ketlu je ucho spíš obdelníkovější, rohy rostou z toho ketlu kolmo a koule je u různých vah pořád stejná na objem, jenom různě těžká. Buď to jsou různě vyvrtaný, a nebo jsou to různé slitiny. Pavel tvrdí, že u ketlu je potřeba střídat velký napětí s velkým uvolněním, mít vysokou intenzitu a pár opakování, nejde o nějaký speciál tréninky, ale o tu páté z toho sportu. Skupinový i individuální tréninky, silově kondiční rozvoj, fitness v takovém tom původním všeobecným slova smyslu cílem je optimalizovat výkon i stavbu těla. A Valerio proti tomu staví práci s ketlem mnohem víc, jak to říct, jako hodně mi to připomíná trojbojářský nebo crossfitový závody. Podium, ketl, opasek, kliny i a několik soutěžících v konkrétní disciplíně. YouTube je plný závodů, kdy koukáme na lidi, jak se dvěma 24 dělají i 60 opakování ze swingu do presu, nad hlavu a podobně a cílem je spíš ten skutečný závod a jako páteř tréninku vidím za cíl co největší pohybový efektivity a úspory energie skrze technickou dokonalost. Většina těch závodních klání je jedna obrovská série, klidně i na 10 minut. Jo? A zajímavé je, že Valery odmítá obouruční swingy, a vždycky co ruka to kettle, a proto i ten odlišný design rukověti, že jo, a vlastně i díky tomu odlišný nároky na uchop a podobně. Takže zatímco Pavel vytvořil koncept s obrovským množstvím balistiky, Valery se držel takové té silácké klasiky ze staré školy. Jo, logicky díky tomu Pavel zaujal hm, jako hodně scénu bojových sportů a umění, z čehož vyplynulo moře cviku, mimo jiný a, i to TGUčko. A Valery svým takovým tím old time přístupem, kdo to víckrát zvedne, je větší chlap, a začal trošku ztrácet. Přece no v dnešní uspěchaný době lidi chtějí koukat na sprinty a ne na dlouhý tratě a je divácky záživnější sledovat TGUčko a oboruč s obrovskýma váhama swingy, než prostě sledovat 10 minut úsilí pěti borců v jednom konkrétním cviku. Jo. Na konci roku 2012 Pavel upevňuje svoji pozici toho úspěšnějšího a zakládá hned dvě věci. A to je Russian Kettlebell Challenge, a celkem zajímavou soutěž vlastně s Ketlem, čímž otevřeně leze Valerimu právě do zelí. A komunitu Strong First, což je do dneška vlastně největší mezinárodní komunita silových kettle a spol prostě a z jejich řad se na svět dostávají mraky a mraky úžasných poznatků, výzkumů, článků, výcuců ze studia silácký historie a tak dál, jo. Sám chci, až budu mít trošku víc času a podobně udělat si u nich nějakou tu certifikaci a podobně, jo, prostě značka kvality. Od roku 2015 Pavel prosakuje i do oficiálních tréninkových rutin ozbrojených složek mnoha států, pak se nám na scéně objevuje Jeff Martone, to je docela dobrý bývalý fotbalista, nemyslíme fotbal jako ten evropský, ale ten americký a následně byl ještě voják a on vlastně po opakovaných operacích ramene musel do výslužby, svůj čas věnoval hlavně studováním právě u Pavla a Jeff vybuduje takzvaný americký styl cvičení s ketlem, jo, a ketl se dostává díky tomu potom do crossfitu a podobně. Jako já vím, crossfit si bez ketlu dneska už nejde téměř představit, ale prostě až od roku 2015, jo, se to dostalo. A že je mimochodem i vynálezce takový tý praso varianty amerického swingu, to je to swingování na dementa, nad hlavu prostě, nebo vysokýho tahu, jo, prostě obou ruč sumo mrtvej ketl tah, ale s tím, že zvedám lokty až někam úplně k uším a ketl pod bradu, jo, stejný praso princip pohybu navíc. Uh, každopádně, pak se dostáváme k letem 219/220, kde se objevuje na trhu obrovská řada různých designových ketlů, z nichž já nejvíc zbožňu, uh, ale ještě žádný teda nemám, různý Primal Kettlebells, uh, což jsou ketly ve tvaru opičích hlav a jsou strašně sexy, jo, od On tu ono No si to klidně vygooglete. No a když bychom se podívali na českou scénu, tak mm, Česká scéna zažila takovou tu klasickou zakladatelskou kontroverzi úplně ve všem, co tady kdy vznikalo a je těžký jako rozlišit, kde byla pravda, protože každý má jenom kusí informace, je tam hodně zlý krve a nikdo o tom nechce už moc mluvit. Jo, když bych to měl nějak schrnout v rychlosti, <laughs> abych proti sobě nepoštval mraky lidí. Tak hele, na začátku tu byly e, tři takový základní gimy s rozumným přístupem a hromadou keptlů, jo. KB-5, železná koule, arena, pavli kladivový. KB-5 se zrodila rukama Pavla Macka. To je tak velká kapacitka, že pod Strong First celosvětově objíždí různé certifikace a učí lidi, jak být zabijáci s ketlem, nezávisle na vzdálenosti nebo jazyku. A on přišel vlastně ke Keplum od bojových umění přes vlastně konkrétně klasickou čínu, kde je mimo jiný i třeba Sifu jako mistr v těch bojových čínských uměních. A KBčko má v tuhle chvíli více do poboček po republice a už i na Slovensku. Já teda osobně mám zkušenosti s Prahou 9, tam jsem byl, tam můžu doporučit, když jsem měl čas, lítal jsem tam, uh, vlastně ještě než ji kompletně dostavili, takže teď už je vymazlená, až to není hezký. No a tolik vlastně ke KBčku. A pak tu máme železnou kouli, jejíž hlava je Stryda radar, a.k.a. Michal Vrátný a dva gimy, oba v Praze a přes koronu udělali díru do českého trhu se svým online programem a myslím, že jako první chytili pořádně za kůle celou tu věc jako s online tréninkama doma, protože on tomu kettle vyloženě jako navádí, že jo, to si ještě povíme, jak je to celý jeden velký gym v kouli. A, takže na doma prostě ideál. No a Radar si dávno prý chodil s Pavlou Kladivovou a tím se dostáváme k poslednímu gimu na seznamu. Došlo tam hodně k vzájemnému vzdělání tam na začátcích, takže po rozdělení jsou na sebe sice všichni strašně milí, ale je tam se taková ta osobní rovina. A arena byla na scéně dlouhou dobu na chvostu, protože se hodně řešilo samotné cvičení a málo se uměl opřít do marketingu, tyva nebo vůbec učetnictví. A pak s příchodem vlastně investora na chvilku byly po Praze tři pobočky, teď zbývají dvě. Koronka byla nejtěžší asi právě pro arenu, nicméně stále se drží a ze všech nejňovaných gimů je asi nejvíc otevřená takový ty širší rvácký komunitě. V kávečku jsem byl sám osobně v kvůli moje drhá v areně jsme oba nějakou dobu pracovali, takže když to schrnu asi následujícím srovnáním, mělo by to k roku 2021 odpovídat. KBčko je jazz, jo, jdi tam za technikou a silou, je to akademický prostředí, železná koule je spíš takový punk, mladší kolektiv, trener ti občas řekne vola, ale jako pokud se chceš posouvat v síle a schazovat sádlo, ideálka. No a arena je pop a tím úplně nemyslím Lady gagu, ale spíš takový ty letní sogy od Eikona, jestli se ještě někdo pamatujete, jo. Asi už definitivně opustila ale na takovou tu nerdí pozici a zaměřuje se na všeobecnou populaci v tom širokém měřítku, ale ještě si drží nějaký to jádro kolem bojovek a podobně. A tak, pojďme na to, proč to teda kope. A Valery Fedorenko, to je ten u Sport, kdy si řekl, cituji, pokud chodíte do posilovny, musíte se tam dostat, zahřát se a pak lidé obvykle pracují s každou částí těla zvlášť. To vám může trvat jednu nebo dvě hodiny. S kettlebellem se můžeš zabít za 10 až 15 minut. A já si jim docela souhlasím. Jo, máme tady na scéně zase tu obrovskou komplexností té pomůcky s tou koulí, Tě, který vlastně přidali ucho, se dá udělat dynamika, balistika, izometrie, silová mobilita. Dá se s ním pracovat na síle, rychlosti i vytrvalosti. Člověk může mít striktně unilaterální trénink s jedním ketlem v jedné ruce, může mít dva v obou rukách a může mít bilaterál, že jo, držet oběma rukama jeden ketl a Bacha může mít v každý ruce dva ketly, ale jiný váhy. Možnosti kombinace a i to navazování pohybů rostou do milionů způsobů, jak to tělo přesvědčit čemu, čemukoliv, co po něm chceme. Od dělání síly a svalu přes palování sádla po přípravu na boxerský zápas a nápravu disbalancí. Řekněme, projdeme si tři cviky, ať to vysvětlím líp. Jo? A swing jednoruč. Čapnu ketl, stoupnu si trochu našíř a houpu s ním spoza nohou před sebe do úrovně ramen a zase zpátky. Je to balistický cvik zapojující nejsilnější partie v těle. Už to samo O sobě je paráda, protože většinou ty kyčle a prdel zapojíme jenom dynamicky, tahem, tlakem, málo kdy výbušně. Pak tady máme nutnost stabilizace páteře od beder. Přes hrudník až po krk, jo. A nemůžeme zapomenout na antirotační stabilizaci toho uchopového ramene, protože samozřejmě, jak mám ten ketl v jedné ruce, se mě to vytáčí do vrtule. Takže nejen, že ten trup musí být celou dobu kameny, jak při pohybu nahoru, tak při pohybu dolů, ale ještě musí udávat touze točit se do té vrtule, rotovat za tou jedinou zatíženou rukou. A to, prosím, pěkně máme všechno pokrytý během jediného opakování všechny tři potřebné roviny toho těla, jo? Nemluvě samozřejmě o tom, jaká je tam přenositelnost a podobně. A teď si představ, že jich dáš 100 levá pravá, protože chceš pracovat na disbalancích a sádle, jo? Nic jiného ti tohle to prostě nedá. A když si vezmeme další cvik, TGUčko, hodně lidí tenhle cvik považuje spíš za výkon, jako za projev síly, než za plnohodnotnou součást tréninku. Odpůrci se ohánějí tím, že stihneš sotva dvě opakování za minutu, pokud to chceš dělat technicky a to bys mohl jako v pohodě stihnout třeba i 50 swingů nebo 30 snečů a tak dál. Ale já si to nemyslím. U TGUčka totiž máme po celou dobu, uh, po celou tu dlouhou dobu toho jednoho opakování kompletní time under tension, jo, celou dobu je tam člověk zatnutý, celou dobu maká, střídá tam ty pozice, střídá tam ty polohy, ale všechno to prostě pracuje. I když nejsi zrovna v dynamické fázi toho cviku, pořád stabilizuješ ty kouly nad sebou v nějakém konkrétním úhlu vůči zemi a to nám dává jako docela nářez na celý trup, jak jinak, a pak tu máme vliv na končetiny, protože je tam výpad a tak vlastně nějaký ten izopres, to umí málo co cviků na ten střed těla zapojovat plnohodnotně i končetiny, jo, kyčle, ramena. A oni se nezapojou jenom tak. Vem si, že co všechno dělá rameno při těch pozicích, jo, vlastně. Ono stabilizuje tu váhu v naprosto všech myslitelných úhlech, co rameno umí, v jednom tom opakování, v jednom tom TGUčku. A kyčle jsou na tom podobně, nejdřív tam máš jednostranný vymastování, pak tam máš úklon, pak tam máš výpad, jo, v jednom tom opakování. Hele, já TGUčkem napravil už tolik klientů a především sám sebe, že nějaký keci o tom, že je to výkonané trénink, letí kolem mě bez hlubší schopnosti něco zanechat, jo. A poslední ukázkový cyk si půjčím ze starý silácký éry. Ne, fakt, kdo by to kurva v podcastu čekal, jo, já jsem nevyspytatelný, hele, bent press, vysvinguješ váhu obou ruč na rameno. Jednou rukou to prostě pustíš, že jo, aby se to tou druhou mohl pořádně stabilizovat. Půjde nám za chvilku o to, to jednou vypresovat. Ale počkej, takhle by to bylo moc snadný. Po stabilizaci totiž tu volnou ruku pomalu položíš loktem na koleno souhlasní nohy. Jo, něco jako na 45 stupňů předklon. Plus nějaká rotace, nějaká vrtule. Tím dojde k vyrotování toho trupu. A Bacha kontrolovanému vyrotování, jo. A teď teprve dojde k tomu presketlu. Jo. Teď máš trup téměř vodorovně se zemí, kolmo k nohám, když sketlem nahoru. A je to konec? Jasně, že ne. A je na čase srovnat ten trup normálně nad nohy do rovného stoje. Jo. A teď je teprve často swingnout a dát dolů na zem. Takže. Hele, má cenu rozebírat, jak zasraně komplexní to je. Jo, najděte si to na YouTube, Band Press, b n t press jo, na konci je to jako táta, BNT. občas se tomu říká i Kettlebell Side Press, je to neuvěřitelný pohyb, který určitě neskoušejte okoukat z videa, Ježíš Maria, protože je tam strašně moc detailů, který jako z videa ani okoukat nejdou a každý silový trenér by tohle z toho měl znát, takže ptejte se a nechte se naučit od začátku správně. Jo, a samozřejmě dodám, že rotace je fyziologicky nejslabší tělesná rovina, kterou tady jako všichni máme, protože zákony fyziky a zákony anatomie. A pracovat s ní je základ rozumného přístupu atleta v tréninku v jakýmkoliv odvětví sportu, v jakýmkoliv. Takže, shrnu to potrženo. Ketle je obrovsky flexibilní, kompletní tělocvična v kouli. Nahradí ti bez problému obrovský množství jiných pomůcek. Co jde dělat s šinkou, jde většinou dělat bez problému s ketlem. Co jde dělat s klabelem, Muži s ketlem docela solidně napodobit a pak je rané z věcí, co můžeš dělat jenom s ketlem a tak dál. Ortodoxní ketlaři by nám rádi oponovali tím, že když máš ketl, nepotřebuješ nic jiného a jako ano, s tím minimalistickým přístupem ti jeden ketl v rodině může nahradit vše, co potřebuješ pro několik generací. A mám tu jedno ale. Ta náhrada není dokonalá. Třeba Klap nebo Mace 360. A to jsou... Jako pokud bych to měl imitovat z tak já si buď to jako zpracuju s, s, s ramenama mnohem míň, jo, protože se tam nevejdu, anebo si rozrazím hlavu, jo, normálně ustřelím si temeno. Mm, určitě s tím neuděláš tire flip jo, s kettlebellem. Mrtvolovat s tím samozřejmě déle, flipovat úplně ne, že jo. Sideswingy jsou mnohem lepší s těma klabama, s těma klabelama, protože konstrukce té pomůcky ti umožňuje stabilní pevný postoj. Uh, u té koule je tam vždycky hodně velký strach o koleno a dochází k vykrčení při každém opakování. Madlo ti potom brání plnohodnotnému využití jako obyčejný koule, když by si měl nějaký malý ketel čtyřkovej, osmičkovej, už je tam lepší ta železná koule jako taková, vadí to při sluníčkách, vadí to při stínování, vadí to při kompletních rotacích. Jo, hele, máš low budget, pořiď si klabel, třeba pětku na start, na první několik měsíců ti to stačí, až zesílíš, aby si mohl pořídit alespoň dvacítkový kettle, pořiď si dvacítkový kettle. Lehčí kytlíky by ti doma zabírali místo, protože jakmile nabereš, už si s nima tolik hrát nebudeš, jako třeba ale s pětkovým klabem. Ten tě dokáže zabít, i když jsi 100 kg borec, vole. A pokud jde o nějaký komplikovanější swing. A máš dvě pomůcky, jo? Kettle a klab a to je něco jako survival zombie apokalypsa game. Pohodka, jo? Pokud máš střední budget, Pořídil bych si vedle toho Mace a řetězy. Jo, řetězy bych tam dal. Jo, jako progresivní váhu i samotnou pomůcku. A pokud si zažraný cápek a už bych tam spal šutry, pneumatiky, vertikální rana, vrhací koule, boxovací pěta a tak dál. To, to všechno jako budem rozebírat potom nějak v programingu. Jo, zůstaňme ještě chvilku u pomůcek. A ještě než se vrhneme na zájmové skupiny, a jak jim ten ketl může přinést štěstí a sílu do života, dovolte mi tady říct něco, co říkám v každém díle. A dokud ten poslední z vás to neudělá, budu to muset opakovat dál. Hele. Snažíme se tady s rodinou a pár kamarádama říct lidem, že cvičit se dá efektivně komplexně, s velkou přenesitelností i levně. Je to trochu hard, protože nemůžeme věnovat miliony do marketingu jako velký korporáty, co prodávají prostě shit a tváří se, že je to vědá. A jediné, co máme, je takováhle tvorba obsahu a naši známí. A jejich známí a jejich známí. A kdo má Facebook, Může nás tam najít jako Primal Fitness kolektiv CZSK. Sdílíme si tam články, typy, zajímavý videa, samozřejmě jsem tam nějaký ty ego fotky a podobně. Pokud byste chtěli podpořit přímo Medvědí Family, heslo, pod kterým nás najdete, je Berlife 3 r b a r A jsme na Facebooku, jsme na Insta, jsme na YouTube. Pokud tam přidáš ještě .cz, jsme na webu. Hele, klik sem, klik tam a nám to tady vyčaruje obrovský úsměv, motivaci a sakra nám to pomůže, jo? Takže klikej a díky a my jedeme dál. Hele, jdeme na ty hobíky. A vážení hobíci, Ketl je pro vás něco, co už nejspíš nějakým způsobem znáte. Je těžký dneska už někoho najít, kdo by Ketl v životě jako nedržel, jo? To je na jednu stranu fajn, na druhou stranu hruza, Protože stejně jako u všech ostatních primal pomůcek, i kettle vyžaduje určitou technickou a určitou pohybovou znalost. A mlátil bych tady podržce úplně všechny ty rádoby fitness trenéry, kteří řeknou klientovi, teď si dáme 50 swingů a pak tam ale půl hodiny stojí a čuměj, jak Kliož dělá horizontální presy se dřepem. Jo, no, rozhodněné swingy. Vo. U hobíků víc než kdekoliv jinde je větší pravděpodobnost, že pokud už jste kettle drželi v ruce, učili jste se něco blbě, než že by vám to někdo ukázal a vštípl správně. Jo? Lidi a šitrenéři prostě mají pocit, že když to má ucho, nedá se na tom nic posrat, drží se to za ucho. Jo, a pak mi hob jako hobíci chodí do praxe s tím, že všechno ví, volaj, všechno znají, brouci pitlíci, a když je začnu opravovat, trvá je to přeučit mnohem díl, než když bych je to učil od základu. Pokud bych tedy chtěl hobíkům úvodem něco klást na srdíčko, tak by to bylo něco jako... Pokud nemáte zkušenosti s KBčka, koule nebo arény, nejspíš neumíte s ketlem a je tedy potřeba budovat široký a pevný základy. Tečka. Konec citace, jo. Hele, ketl vám potom co začnete od začátku, přinese do života obrovské množství zábavy. A ano, říkám zábavy, protože i když je to 12 až 20 kg, víc doma potřebovat nebudete. Je to pořád celkem skladná věc a dá se to sebou vozit na chatu, dá se to sebou tahat po dovolených, dá se to dát ke dveřím do obyváku a vždycky, když chceš projít, uděláš si pět presů levá prava. Dá se s tím trénovat i v páru, jo, pokud jsou dlouhý zimní večery a sex po sedmí už by nebyl úplně vončo. Dá se s tím blbnout i s dětskama, pokud je to lehčí ketla a rodičovská pozornost a společný čas u něčeho, jako je cvičení, to dětsku dává do života strašně moc a i ten rodič si uvědomí dost věcí, tyhle třeba o tom, jaký mají děcka parádní dřeb nebo tak. Jo, obecně domácnost bez ketlu je prostě chudá domácnost a tohle mi nikdo nevymluví a zároveň to budu hlásat ty vodokad nezhebnu. A i když to není investice za stovku, pořád je to investice na sto let dopředu a to nepřeháním možná i víc. Jo, jak bys taky chtěl ty rozbít kus litýho železa, jo. Možná to sem tam škrábneš, ale bro, to nemá na funkci vůbec žádný vliv je to taková domácí tvorba generačního kultu síly a tak by to prostě mělo být. Zvednul to děda, zvednul to táta, zvedám to já, zvedat to bude syn, vole, rozumíme. Jo, když to máš doma, někde, kde je to pořád vidět, ta na tebe mluví. Vždycky, když jdeš kolem, několikrát denně. Jo, je to takový tenký, ale vtíravý hlásek, který furt opakuje, zvedni mě, zvedni mě, zvedni mě, ať ještě to přinutí zvednout tu prdel z gauče a vypresovat ten ketl ke stropu. A hele, co víc chceš, než z vlastní vůle udělat pár opakování každý den. Jo, páč to, co denně děláme a opakujeme, to definuje kvalitu našeho života. Jo, live that bell, bro. Pro liftery je kytl nedocenitelná pomůcka na doplňkový a kompenzační cviky a ano, většina předních silových programů je něco jako kombinace powerliftingu a kulturistiky, já vím, že to ale nedává kurva smysl, jo? Ty s činkama vytváříš výkonnostní disbalance, aby se pak s činkama je snažil zažehnávat a držet na úzdě, to je, tyva, jako kdyby si řešil povoden tím, že do té řeky budeš chodit chcát, jo. Je to, je to obrovské množství práce, kterou děláš jenom jako kompenzačku. Přitom dobrou polovinu času bys při hlubším zamišlení mohl věnovat dalšímu rozvoji primární závodní síly. Jo, bavíme se tu o tom kombinovat powerlifting se strongmenama. A, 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 primal fitness, jo, než kulturistickýma principama. A je pro to hnedka několik důvodů. Já jsem jako si jich tady sepsal pět, ale určitě by jich bylo mnohem víc. První je přenositelnost. Rozpačky a přítahy v předklonu s jednoručkama ti možná pomůžou k lepší stabilitě ramen a při bench pressu, ale jedno TGUčko pro rameno udělá možná i víc. A k tomu zapojí ještě hodně svalů kolem, za druhý, celkový silový fond, protože právě kvůli těm všem ostatním zapojeným svalům při těch primal cvicích bopná síla po celém těle, jo, po kapkách samozřejmě, ale pokud nechceš být jednosezonový lifter a myslíš to vážně, věř v sílu snowball efektu a poctivý pravidelný dřiny. Za třetí, více dimenzionálnost cviků. není to jen předozadní rovina, není to jen pravolevá rovina, není to jenom rotace. Většinou je to všechno dohromady nebo různě nakombinovaný dynamický a statický nároky. Je to, úspora času a vliv na CNSO. Pak tam máme za čtvrtý balistiku. Všichni víme, že maximální síla se skládá ze sil dynamických a balistických. Jo, ta plyometrie a spol. Proto nejlepší dřepaři, i když mají sádla, že se na to nedá koukat, skáčou metr a půl do vejšky z místa jo, zkus swingovat s činkou třikrát týdně a přežít to, jo, prostě, prostě, prostě kettle, jo, a za pátý mezisíla a tohle to je fenomén, který pořád podle mě, jako, je málo chápaný, málo probíraný, ale je, je to něco, co by prostě mělo být na předních místech, protože mm, jde o to, že tvoje tělo je silný tak, jak je silný jeho nejslabší článek a ty mnohdy sakra nevíš, který článek to je a i když si myslíš, že jsou to třeba bedra, někdo jiný ti řekne, že je to prdel a že bedra jsou jenom projev. Začneš řešit prdel a fyzio ti řekne, že to jsou kotníky a tak pořád dokola, jo. Mezisíla je součet toho, co dokážou vygenerovat všechny tvoje sekundární svalové skupiny a přenést to do výkonu, jo. Sekundární svalové skupiny a přenos do výkonu. Jak se buduje mezisíla? Většina starých zdrojů doporučuje zvedat šutry, jo, asymetrickou váhu. Nosit pytle s pískem, jo, hodně pracovat unilaterálně, anebo cvičit s různě vážícíma dvěma ma ketlama narázma. Chápama. A rváči z ketlů vyždí mají KO Power. Jak jinak? Hele, uh, pořešej strašně rade s disbalancí, jasně, tím unilaterálním tréninkem a podobně, ale já si chci podívat na tu KO Power. Jo, totiž, hele, bench press je nahovno cvik pro sílu úderu. Kdy sakra tlučeš oběma rukama při stabilizovaný zádech opřenej volopatky. Jo, tohle, tohle, není ani v MMAčku. A, že si v klidu ležíš, nohy máš hluboko pod sebou, lokti ti cestují za zára a pak soupažně jdou nahoru. A, víme, kam tím mířím. Kettle dává úžasnou možnost pracovat jednoruč. A ne nutně v lehu, můžeme u toho i stát. Hele, jo. Pokud uh, bychom se zeptali všech tří hlavních trenérů výše zmiňovaných českých kettle klubů, všichni by ti řekli, že fajteři mají swingovat. Klasický swing mezi nohy a pak se zatnutím prdele a břicha takovým čtvrt obloukem do úrovně ramena zpátky. Přenositelnost je obrovská, i když to na první pohled není vidět, protože totiž m, při naprosto každém úderu pumpuješ těma kyčlema. Fixuješ ten střed, jedeš tu balistiku. Co největší impuls a co nejvíc se uvolnit. A znova, jo, co největší impuls, co nejvíce uvolnit. přenášíš energii s nohou nahoru jo, skrz ten střed do rukou. To všechno dost napodobuje údery a je jedno jaký. Jo, naprosto všechny. Je to ten stejný motorický princip. A když toho uděláme ještě jednoruční variantu toho klasického swingu, hodně tam zavání ta a antidisbalanční složka a tak dál. Pokud by tě nebavilo vertikální swingování, podívej se na ruský profíky jo, v boxu a jak swingují horizontálně nebo na 45 stupňů od levý kýčle k pravýmu rameni a podobně. Háky, zvedáky a všechny možné i nemožné variace. Jo, bratři Kličkové zrovna ten horizontální swing na scéně hodně spopularizovali, jenomže jak odešli, tak se na tohle to začalo zase za zapomínat, jo, začalo to zase zanikat, já vole netuším proč, takže prostě ketluj vole, jo. A pokud bychom se měli podívat na moji cestu za Ketlem, budeme muset hodně do minulosti a já teďka úplně slyším, jak začínáš zývat ty darebáku, takže to vezmu fofrem. A 2007 je mi 15, začínám nějak koncipovaně sportovat kalistený kačinky. 2012 je mi 20, přesouvám se na sportovní výšku do Prahy, kombinovaný váhy, hodně gymnastiky a první potěškání ketlu, první vedení lidí v různých gymech a mimo jiný i v Celebrity Boxing Place, kde jsme vlastně do teďka. 2016, roční nalejvárna v aréně. Makali jsme tam se ženou oba, bylo to fine antré do tématu a pořizujeme si domů ketl. 2019, po pár letech osahování a pilování základních cviků, přecházíme na nějaký randál cviky a kombinované swingy. Už začínám zjišťovat, že to nemusí být jenom 50 swingů v jedné sérii, ale swing, přemístění pres v jední za sebou a tak dál, jo. Ale prostě až tak nějak v roce 2020 nám začíná to primal fitness do celé té věci kecat jako nejvíc a podle mě mm, jako do všeho už celkem konečně, jo že už jsme prostě našli ten zlatý grál. Máme rok 2021 a to je pět let, a co si s tou ušatou koulí nějak hraju několikrát týdně doma a teprve touhle dobou začínám věřit, že to s ní nejenom nějakým způsobem umím, ale že tu kouli i plně chápu a především docenuju její košatej a neuvěřitelně obsáhlý potenciál. Máme doma čtyři koule, jo, všechno celokov. První jsme si pořídili e, designovou šestnáctku, odkud kudinu než z Fubo Fitness a celým názem je to Kettlebell Lepka 16 G. Jo, už je nedělají a mě to strašně láme srdíčko a jednou za rok jim napíšu maila, hele, kdyby náhodou, tak aby na mě nezapomněli, ale na fotkách to tam pořád ještě mají, Můžete se podívat. S touhle koule jsme si vystačili hale strašně dlouho a já na ní nedám dopustit. Máme ji doma fakt jako půl dekády. Sá se na ní skutečně každý týden třeba i několikrát. A jediný, kde je jako poznat, že takhle stará, že se furt používá, je spodní hrana, kde se trošku setřel lak a to je celý. Tuhle váhu pro všechny zkušenější cvičence považuji za ideální na start a že designové ketly jsou tyva jenom hračky, se kterými se nedá pořádně cvičit a podobně. Hele, já nevím, nemám takovou zkušenost, jo. Jenom mě sere, že jsme si prostě nepořídili ještě jednu. Pak tam měli ještě 24 masku a 32 válečníka a všechno je to ze stejné série a všechno se to už neprodává, prostě, uh, budu brečet. A pak jsme si pořídili závodní 12 v tom klasickém Gria stylu. A to je ten typ toho ketlu s těma malejma rohama a madlem spíš do obdelníku než lichoběžníku. A na jako pohled je to obrovská koule, jo, na potěškání nečekaně dvanáctka e, 12 prostě. Jo, každopádně tu jsme si pořídili pro naše klioše a nahraní a jako opět těžká spokojenost. Opět za to z FUBA originál výrobce Strongir a poslední, co jsme si vlastně pořídili domů, byly dvě osmičky a to je vlastně poslední designový počin Fuba, říkají mu Loiza. A vzali jsme dva kvůli učení se s různýma bilaterálníma střídavými swingama. A co si budeme kvůli zkoušení flow, jo, protože jezdit flow s 12, to je na 30 vteřin, s 16 tak na 10. Osmička pro 90 kg chlapa, 70 kilovou holčinu, ku podivu bohatě stačí. A pokud jako chce člověk blbnout kolem minuty na jednu návaznost úplně na max. Jo? A s tím, že Hele, mě baví střídat všechny tři přístupy k tomu a tím bych to asi uzavřel. Ten hardstyle silový přístup s ketlem tam dávám asi nejčastěji, protože jsem prostě naučený vidět pod ketlem primárně tohle. Nicméně sem tam se utrhnu a střelím si tam s opaskem třeba z presů levá pravá, aby se neřeklo, ale jako s opaskem. A asi nejzáživnější flow, která se mi kdy povedla, byla cca před půl rokem. To náš objevák ještě byl jako čtyři stěny a podlaha, a já jednoho zimního dopoledne prostě čapnul oba lojzy, vymyslel jsem si návaznost, jakože krátký swing, klasický swing, swing s přítahem k bradě, swing na rameno, do presu a americký swing. Jo, prostě v oběma rukama tohle to všechno za sebou furt dokola. A já jsem teda oběma rukama současně a pak jedna ruka jela o krok pozadu než ta druhá, a ty napumpovanější jsem už dlouho nebyl. Ale světe div se, nic jsem si neustřelil a všechno bylo OK. Zvládnul jsem to se těma dvěma ospičkama a když jsem to zpětně počítal, tak během 20 minut jsem udělal něco přes 450 swingů. Jo, pokud bychom to počítali na tréninkový objem, tak to je přes 7 tun a jako jo, regeneroval jsem do sakra dlouho, ale hej, jako stálo to za to. Jo, vrchol korony mi to celkem umožnil a já dostal slinu o tom ještě víc našprtat a tak dál, no a teď jsme vlastně tady na konci podcastu o kettlebelech. Takže rozloučím se s mluvy nesmrtelného klasika, čus. Na, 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 jednu stranu je sport škodlivý a nebezpečný, a, ale na, na, druhou stranu zase je zdravý a někdy i prospěšný. A votom to je. <laughs>